Řekni mama. Mama. Řekni mama, malíčku. Mama. Řekni mama. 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 Yeah. Bla bla bla. Bla bla bla. Řekni tata. Řekni tata. Bla bla bla. Řekni bla bla bla. Mama. Mama. Ty jsi říkal mama? Ty jsi šikula. A řekni tata. Jo. Jo. Marťo. Martinku. Ta. Ta. Bla bla bla. Tata. Ta. Jo. Kam to jedeš, chlape? Martinku. Martinku. Řekni tata. Ta. Ta. Marťo. Martinku. Co tam máš? Co to má? Jo. Je. Bla bla bla. Řekni mama. Mama? Jo? Mama? Řekni tata. Mama. Mama. Mama? Ma? Agr, řekni. Kuku. Marťo. Martinku. Je, co to máš? Ty máš takovou krásnou knížku. Marťo. Je, tam je telátko. Je, ty máš takový telátko. Je. Co mi řekneš? Ta. Ta. Marťo. Martinku. Ta. Marťo. Kuku. Martinku. Mama. Marťo. Kuk. La. Yeah. Agr. Marťo. Agr. Ta.